místo v řecké Rally Akropolis vybojoval Ott Tanak ve voze Hyundai i20 Coupé VRC. Estonský jezdec továrního týmu Hyundai se vypořádal i s náročnými podmínkami a deštěm v posledním závodním dni. Další závod šampionátu v automobilových soutěžích se jede na začátku října ve Finsku. V průběžném pořadí se na třetím místě drží Thierry Neville.